Takže ahoj všichni, já vás vítám u nového videa. Dneska po dlouhé době mám pro vás připravený zase jeden šílený skutečný příběh, takže možná to budu muset nastavit i od 18 to video, protože tady člověk prostě na YouTube nemůže už říct ani slovo vražda. A takže teda pro vás dneska mám příběh jedné kanibalské hospodyňky. Samozřejmě to znáte, pokud se vám video líbí, komentář, odběr, všechno najdete dole a my můžeme jít na video. Dneska se budeme bavit o Catherine Knightové a myslím si, že to bude opravdu dost odporný. Tuto Australanku, která se narodila v roce 1955, celý život pronásleduje brutalita. Ať už to bylo v dětství, nebo pak později v jejich vztahách. Sice ze začátku to začalo tak, že ona byla ta oběť, ale ona se pak postupně přeměnila vlastně na toho predátora, nebo prostě na toho zlýho. Za svůj život měla 4 muže a jen jednoho z nich se nepokusila zabít. Takže taková klasická ženská. Catherine se tedy narodila v městečku Moree v Novém Jižním Walesu. Austrálii. Její otec byl řezník a byl to prej strašný opilec a pro ránu nešel vůbec daleko. A právě tu naší Catherine a její sourozence, on prostě totálně byl nějakou železnou sponou a prostě jako fakt je nešetřil. A to samé platí i pro tu její matku, kterou prej dokonce znásilňoval i 3x denně. A tím pádem se ta matka vlastně nesnažila skrývat, co si o tom otci myslí, a tak si myslím, že to jako i hodně přenesla na tu svoji dceru. Že prostě všeobecně chlapi jsou hajzly. Ta naše Catherine už v 11 letech začne šikanovat své okolí. Samozřejmě ty slabší a ty menší. Dokonce jí prej nedělá problém někoho bodnout nožem a díky tomu dostala i svého učitele do nemocnice. V 15 letech se ta Catherine rozhodne, že skončí se školou, protože prostě jí to nic nedává a hlavně jí to učení ani nejde, takže ona je jakoby skoro negramotná. Dá se říct. A potom tedy musí pracovat samozřejmě a ona jde po vzoru svého otce dělat najatka. Údajně tu práci velice milovala a prostě jí to strašně bavilo oddělovat to maso od těch vnitřností a prostě řezat tím masem a tou krví. A dokonce si prý údajně nad postel věší ty svoje oblíbené nože a prostě před spaním pozoruje a kochá se s nima. Prvního životního partnera si naše Catherine najde v 18 letech a to přímo v té práci na těch jatkách. Jmenuje se David Kellett a prý to je takový slaboch a opilec. Dostává se hodně do rvaček, ale ty většinou za ní všechny řešila ta Catherine. Pro celé okolí ona se vlastně stane takovou jakoby fakt drsňačkou, že všichni prostě vědějí, že tuhle ženskou jako nechceš naštvat. Když pak přichází jejich svatba, na kterou prý přijedou na motorce, onže je skoro opilej, tak tomu Davidovi, tomu manželovi, ta matka tý Catherine řekne, ať si prostě na ní dá bacha a ať si za žádných okolností nesnaží naštvat, protože ta Catherine, že ho prý zabije. Už během svatební noci se ta Catherine pokusí toho Davida zabít. A to tak, že ho uškrtí potom, že on už třeba jako po třetí nemoh. Tento. Takže od samého začátku ona ho má v absolutní moci a on se na nic nezmůže. Samozřejmě se nic nezmění ani s příchodem dítěte. Dokonce během toho jejího těhotenství se stane takový incident, že on ji prostě nějak naštve a ona ho zezadu vezme pánvičkou a on se prostě prý dopotácel k sousedům a tam skolaboval. Přijela záchranka a zjistilo se, že on má proraženou lebku. Když se ten David dá dohromady, tak si zbalí kufr a uteče od ní, protože se prostě bojí. Ale nedochází mu, že prostě tady začíná mu jít jako o život a i tomu dítěti. A tu naši Catherine potom přistihnou, jak s kočárkem prostě někde naráží do zdi, takže se dostane do nemocnice a prostě tohle už je nějaká psychóza jako. Ta Catherine se prostě brzo z té nemocnice dostane ven a teď se to prostě začne dít. Když jí začalo končit čestí nedělí, tak ona prej to miminko malý odložila někde na koleje, aby ho přejel vlak. A potom unesla nějakou ženskou, po který chtěla, aby ji odvezla za tím manželem. Ona jí uteče, ale nevyvázne bez zranění, protože ta Catherine jí opravdu jako hodně řízne na tváři, že prej na celý život má jizvu. Miminko díky bohu zachrání kolem jdoucí, než právě jede vlak a Catherine končí na psychiatrii. Ale hned následující den podepíše reverse a unikne tak vlastně spravedlnosti, což mi přijde jako dost divný, že ji jako pustili. Ještě štěstí, že ten David vzal svoji mámu a prostě někam ujeli, protože ona se ta Catherine ho chystá zabít jeho mámu a dokonce i mechanika, který mu opravil auto, protože díky němu přece mohl ujet. Jo,
takhle ona byla asi vylízaná. A proto je pro mě dost jako překvapující, že oni se k sobě vrátí a mají spolu druhý dítě. No každopádně nakonec se stejně rozejdou a on to díky bohu přežije. Catherine je v tu dobu 25 let a na scénu přichází další muž jejího života. Dalším mužem tedy byl David Saunders, který byl horník. On si ji začne strašně dvořit, balit jí a nastěhuje si ji do bytu. Samozřejmě, jak tušíte, netrvá to dlouho a stane se prostě nějaká hádka. A ta Catherine prostě fakt jako je to už jako pro mě kráva, sorry, že to musím říct, tak jde a prostě vyleje si zlost na dvouměsíčním štěňátku, který mu podřízne krk, aby se mu jako pomstila tomu Davidovi. To štěňátko bylo jeho, chápete? Jsem to vlastně neřekl na začátku. Nechápu, že třeba tohle už nebylo takový ten varovný signál jako pro toho týpka, jako hele, vypadni od té ženský, teď to je magor, jako. Láska je asi pak slepá. No každopádně oni šťastně spolu žijou dál, mají spolu svoje první společné dítě a to jejich rodinné štěstí trvá do roku 1989, kdy se Catherine opět na svého přítele naštve a praští ho do obličeje několikrát žehličkou a ještě ho pobodá nůžkama. Tohle asi nikdo z nás nepochopí, ale ten týpek po tom, co se jako z toho dostal, tak samozřejmě chtěl jít zase za ní. Zjistí však, že ona mu mezi tím zničila úplně všechny věci a nahlásí ho za domácí násilí, jakože on jí doma mlátil, takže se k ní nesmí přiblížit. Prázdné místo v Catherine životě tedy nahradí další člověk, a tím je John Cullingworth. Je to prý její bývalý spolupracovník, takže už se asi znají z dřívejška a on s ní začne mít vztah, který trvá přibližně 3 roky. A je jeden z mála, kterýmu ona nikdy nic neudělala. Oni se vlastně rozešli kvůli tomu, že on nemohl ustát to, že ona začala mít nějaký dlouhodobý milenecký vztah. A ten milenecký vztah měla s Johnem Pricem. K němu se hnedka dostaneme. No a díky tomuhle tak se nakonec rozešli a tím pádem on vyváznul bez zranění. A teď se právě dostáváme k tomu milenci, který vlastně otevírá to nejhorší, co ona kdy v životě udělá. Pro Catherine je příjemné, že její nový přítel John Price vydělává fakt slušný peníze, takže je dá se říct najednou zajištěná. On má z předešlého vztahu 2 dospělé děti, které ho nějak jako neotravují, takže ona má prostě přímou cestu bejt jenom s ním a se svýma malejma dětma, ke kterým se taky chová v té době dobře. Bohužel však John udělá 2 zásadní chyby a ty jsou mu nakonec osudné. Ta první je, že se nechce ženit a tou druhou poslední chybou je, že po sexu usnul. Protože když ta Catherine zjistí, že ten John si prostě nechce vzít a že ona ho nemůže dotáhnout k oltáři, tak začne plánovat krutou pomstu. Ona ví na manžele, že u svého zaměstnavatele si přilepšoval tak, že tam krad nějaké staré vyřazené nářadí, které pak prodával. No a ona to nějak zdokumentovala a poslala to té firmě. Tak ten John po 17 letech práce v té firmě dostane vyhazov. A to jenom díky své snoubence. Samozřejmě, že to je jenom začátek. Ta Catherine začne soudně bojovat o jeho vlastní dům, začne být hnusná na ty jeho děti a taky ho začne pomlouvat z toho, že prej sexuálně znásilňoval její dcery, což se nikdy neprokázalo. Takže si to na 99% vymyslela. Nakonec při jedné vyhrocené hádce ona do ní bodne nůž. A to už je moc i na toho Johna. A tak požádá soud o zákaz přiblížení, aby se k němu prostě nemohla dostat. Ten John začne tušit, že mu fakt jde o život a tak ve své nové práci upozorní své spolupracovníky na to, že jestli druhý den nepřijde do práce, takže je nejspíš mrtev. A pak se ukáže, že měl pravdu, protože druhý den, pátek 29. února roku 2000, opravdu nepřijde do práce a je mrtvý. Catherine měla samozřejmě všechno naplánované. Koupila si nějaké pěkné prádílko, nabrousila si své nejulíbenější nože a v noci se vplížila do toho jeho domu. Asi se mu začala omlouvat nebo něco, protože ji nevyhodil a došlo prý na vášnivý sex. Bohužel po tom sexu John usne a to se mu stane osudný. Zatímco on tedy spí, tak ona do něj vrazí nůž. A protože je to řeznice, tak ví kam píchnout a zasáhne tepnu. Po pokoji začne všude stříkat krev a ten John se prostě snažil utíct, což bylo vidět jako na té krvi, která prostě byla úplně všude v
tom pokoji a i byly otisky na stěnách, jak se prostě snažil jako utíct, ale ona ho samozřejmě dohoní a začne do něj bodat jako šílená. Patolog prej napočítal přes 37 bodných ran, ale to tělo je v takovém stavu, že to skoro ani nejde spočítat. Potom, co on tedy umírá, tak ona ho celýho stáhne z kůže a tu kůži pověsí na trám nad dveřma, uřízne mu hlavu, kterou dá vařit do hrnce se zeleninou, ze stehen a zhýždí ořeže maso, z kterých pak dělá stejky a ty pak prostě podává normálně s cuketkou a se vším možným a dala to jako normálně na stůl a ke každému tomu jídlu dala lísteček se jménem toho Johnova dítěte. To bezhlavý tělo ona potom dá prý se skříženýma nohama do nějakého jeho oblíbeného křesla, v kterém vždycky seděl. A dá tam nějaký strašně zmatený vzkaz, který je prý ještě plný hrubek. Taky asi jo, že jo, když byla úplně negramotná. A ona tam teda napíše: dostal si, co ti patřilo, Jonathane, za znásilňování mé dcery. Teď si hraj s pindourem malého, Johnny Pricey. Takže ona vlastně takhle připraví tu večeři, dá tam vařit tu hlavu do toho hrnce a potom spoliká prášky na spaní, které ji ale nezabijou a policie potom najde v totálním limbu nedaleko té jeho oběti. Když se také Catherine dostane před soud, tak se tam hodně řeší to, jestli ona je vůbec jako příčetná, že jestli ji vlastně můžou vůbec odsoudit, když je jakoby takhle šáhlá. Protože je to tak strašně brutální zločin, že si říkají, že prostě normálně psychický člověk nebo prostě normální člověk by tohle nemohl udělat. Jenže oni pak, když mapujou všechny ty hrůzy, co ona udělala, tak prostě jim bylo jasný, že prostě tohle ona si úplně užívala. A že hlavně pro tu oběť, pro toho Johna, to muselo být prostě nejhorší smrt jako. Ona hlavně taky u toho soudu ani nevyjádřila žádný jako výčitky nebo nějakou omluvu, nebo že jí to je líto. Takže prostě kdyby ji jako propustili nebo dostala se zase do normálního života, tak prostě tyhle lidi se jako nezmění. A díky všem těmhle brutalitám ona vlastně dostane úplně ten největší trest v té zemi, který tam kdy ženská dostala. Už nikdy se nepodívá na svobodu a podmínečné propuštění je v jejím případě zakázáno. Poslední info o ní je, že v té ženské věznici se jí jako daří, že tam jako dost maká a že prý urovnává spory ostatních vězeňkyň a že tam má docela jako respekt, čemuž se jako nedivím. A jako jsem fakt rád, že tam je jako na celý život, protože za to, co udělala, si to fakt zaslouží. No, takže jsme na konci dnešního videa. Pokud se vám líbilo, budu hrozně rád za každý komentář, like, odběr nebo za sdílení. Děkuju taky všem podporovatelům a já se na vás budu těšit zase u příštího videa. Tak mějte krásný týden. Čau. I've got an itch I can't scratch, I'm missing a piece that completes a whole part of me, an open wound scar to see. Everybody come here, gather round, welcome to the freak show, the best in town. What the hell's wrong with me? I don't get along with anybody, honestly. I've been living in my own head, constantly thoughts jumbled round, think I need a new lobotomy. Whoa, wait.